Vypadám jak K-pop star v důchodu. Zdravím lidi, tady Jacobr, vítám vás u dalšího videa. A ještě než tohle video pořádně začne, chci poděkovat všem za odezvu z minulého videa. Je vidět, že se vám video fakt líbilo. Byli jste aktivní, psali jste komentáře, lajkovali, odebírali, takže ještě jednou díky moc. A dnešní tématem je teda manga Demon Slayer volume 1. Demon Slayer je velice populární série. A to hlavně díky anime adaptaci z roku 2019 od studia Ufotable. Ufotable ten. Demon Slayer je od autora Koyoharu Gotouge a tohle je jeho první dlouhá ongoing práce. A vychází teda v magazínu Weekly Shonen Jump. V angličtině je manga publikována od vydavatele Viz Media. Pojďme si teda říct něco k příběhu. Příběh se odehrává v Taisho éře, sledujeme příběh Tanjira. Tanjiro je ve svém městě milován opravdu každým. Poté, co zemřel jeho otec, se rozhodl Tanjiro, že se postará o svoji rodinu. Co jsem si všiml, tak Tanjiro je hodně dobrosrdečný kluk, hodně dobrosrdečný klučina, takže ochraňujte Tanjira. Tanjiro se jednoho dne rozhodne jít do města prodávat uhlí a nestihne se vrátit domů včas, takže přespí u jednoho z těch obyvatel, ten mu vlastně nabídne svoje místo. Další den se Tanjiro vrací domů a zjišťuje, že celá jeho rodina byla zavražděna. Jediný přeživší je jeho sestra Nezuko, která se ale proměnila v démona. Tanjiro se teda rozhodne, že chce svoji sestru zachránit a vrátit jí zpátky do normálu. Tak byste se to asi shrnul, jak začíná příběh nebo o čem je. Pojďme si ještě říct, co jsme se dozvěděli v tomhle díle. Co jsme se dozvěděli v tomhle díle je, že existuje organizace Demon Slayer Corps a ta se vlastně vypořádává s těma démonama. Tahle organizace má pár set členů a vláda ji oficiálně neuznává. A kdo je lídrem téhle organizace, je taky záhadou. Prostě bych řekl, že to je organizace, která funguje ve stínech. Ještě jsme se dozvěděli, že vlastně existují Demon Slayer zkoušky a vlastně když ty zkoušky splníte, tak se stanete Demon Slayerem, ale k tomu se ještě vrátím později ve videu. V tomhle díle jsme oficiálně poznali prvního Demon Slayera a tím byl Gyu Tomioka. Tyhle postavě nemám moc co říct, protože jsme ho viděli zhruba 2-3 kapitoly. Gyu chtěl nejdříve zabít Nezuko, protože Nezuko je démon a Gyu je Demon Slayer. Tanjirovi se nakonec ho povedlo přesvědčit, ať Nezuko nezabije, že on chce svoji sestru zachránit. Gyu se rozhodl, že Nezuko teda nezabije a Tanjira poslal za postavou jménem Sakonji Urokodaki. Urokodaki, co jsem aspoň teda pochopil, tak byl bývalý Demon Slayer, nebo ještě je Demon Slayer, úplně nevím teď přesně, a trénuje teď lidi, kteří se chtějí stát Demon Slayerama. Tanjiro a Urokodaki mají teda teď vztah jako učitel, student. Pamatujete si, jak jsem vám říkal o těch zkouškách, o těch Demon Slayer zkouškách? Jediný, kdo může rozhodnout o tom, jestli se Tanjiro na ty zkoušky dostane, je právě Urokodaki. Asi nějaký velký big shot v téhle sérii. Tanjiro tady postupuje trénink pod Urokodaki. Myslím si, že trénoval tak rok a půl, možná skoro 2 roky. A strašně se mi tady líbily kapitoly 4 a 5, jak byly udělané. Ty kapitoly se jmenovaly Tanjirovo žurnál část 1, Tanjirovo žurnál část 2. Tahle část, kde vidíme vlastně Tanjira trénovat, je udělaná úplně fakt fantasticky. Je tady udělaná formou žurnálu a vlastně je tam minimum komunikace mezi postavama. Vlastně vidíme jenom, jak si Tanjiro píše svůj vlastní deník. Tahle tréninková část klidně mohla být napsaná normálně, kdy Tanjiro rozebírá s Urokodakim, jak trénovat tu formu a tak dále. A mohlo to klidně zabrat dalších 5 kapitol. Takže tahle příběhová část, která byla k příběhu důležitá, není udělaná dlouze, ale je prostě udělaná krátce a chytře. A ne, jak nestratit čtenáře v prvním volunku, nebo v 5 kapitolách. Tanjiro se teda dostává na závěrečnou zkoušku Demon Slayeru. Nebudu vám říkat, o jakou zkoušku se jedná, to už si přečtěte sami, ale řeknu jediný to, že závěrečná zkouška končí bitvou, která není rozhodnutá. Když jsme u těch soubojů, tak k soubojům řeknu jenom to, že jsou nakreslený opravdu přehledně. Máte fakt představu o tom, co se momentálně děje. Není to nějak extrémně matoucí. Co se týče stylu kresby, ten mi přijde strašně jednoduchý, ale autor si asi toho vědom. Když je to důležitá část, tak autor nám dává vědět, že tady na tohle bychom se měli soustředit. Aspoň tak jsem to teda pochopil. Plynulost panelů je OK, zbytečně nehledáte, jaký panel máte číst dál. Jsou plynulý, takže to je v pohodě a kresba pozadí je teda nic moc, přijde mi dost, že je hrozně moc světla a sem tam vidíme pár budov. Příběh mi přijde dost generický, je to shonen, to poznáte prostě. Záchrana sestry, zavražděná rodina, pomsta, démoni, trénink. Není to nic novýho, ale líbí se mi, jak bylo zpracováno prvních 7 kapitol. Máme pevně nastavený příběh vlastně od samého začátku, víme, v jakém světě se ocitáme a co je vlastně zápletkou. Řeknu jenom to, že Demon Slayer volume 1 mě zaujalo natolik, že už jsem si objednal Demon Slayer
díl druhej a nemůžu se dočkat, až ho začnu číst. Tohle byl teda dojmy z prvního dílu Demon Slayera. Doufám, že se vám forma tohohle videa líbila. A teda pokud budete chtít další díl, tak nezapomeňte napsat komentář, dát like, odběr. Odběry jsou vždycky fajn. Aspoň poznám, že můžu dělat videa takovýhleho typu. Nezapomeňte čeknout moje sociální sítě. Mám Instagram, Facebook, Twitter, MyAnimeList. Nejvíc jsem aktivní na Instagramu, nejméně jsem aktivní na Facebooku a něco mezi Instagramem a Facebookem, tak to je Twitter. A MyAnimeList, tam můžete vlastně sledovat, na jaký anime se momentálně dívám, nebo kterou mangu čtu. Taky updateu občas. A takže ještě jednou díky za to, že jste se dívali. A zase u dalšího videa. Čágo.